Už to je? Dobrý den, zde je zápas svrklých amatérů a nadprůměrných borců. Víte kolem 18 a Tomáš pod 11, ještě jsem to ani nepískal, už hrajou. Ano, Vítek nad 18 střílí, Petr trošku svrklý. Petr Cvrklý něco provádí s míčkem, nahrává, má to Tomáš kolem 10, Petr Cvrklý střílí, úplně nikam do hajzlu, je to úplně na nic. Vítek nad 18, nahrává, opět Petr Cvrklý, furt cvrkne a cvrkne. Tomáš, Honza kolem 15 má míček, objíždí to tady, furt má míček Honza, nahrává, Krištofovi kolem 1 až 2 cm. Krištof kolem 1 až 2 cm furt má míček. Jde střílí na Petra Cvrklého. Vítek nad 18. Ano, pozor. Petr se trošku naštval, pardon. Chtěl jsem říct nasral, ale potom jsem z toho udělal naslal. A to zní, jak kdyby se posral. Vítek nad 18. Ano, krásná střela úplně někam do hajzlu. Petr Cvrklý. Tady je míček kolem 18 mm, ale jo. Takže 1 a 8 cm, teda 1 a 8 mm. 1 cm a 8 mm, abych to upřesnil, jo. Honza kolem 15 nahrává, Vítek nad 18, střílí obrovskou ránu. Ten má asi vytrénovanou hodně pravačku. Ovšem víme z čeho, Honza kolem 15 a Tomáš pod 11. Má Honza? Nic. Vysoká. Faul. Toto péro bylo moc divné. Honza se drbe, asi má breberky. Tyjo, to byla střela, jak kdybych si moje babička uprdla. Jdeme na to, Tomáš. Ano, krásná střela. Honza kolem 15, běží tam Petr Cvrklý, to není možné. On to snad dokáže, ne, je úplně v prdeli, všechno to posral. Má Vítek nad 18. Jde na Tomáše, který má kolem 11. Vysoká, stojící péro. Honza kolem 15, Vítek nad 18, málem gól. Krištof kolem 1 až 2 cm se opět projevil. To je ale Cvrklej. Péťa je tady. Krištof 1 až 2 cm nahrává nad 18 Vítkovi. Tento střel úplně nikam jinam, na co asi myslí. Sekání. Žaludo nahrávka. Nemusí rozehrát, já jsem tady rozečí. Tomáš, ano, je tam Honza kolem 15, něco bílýho mu teče po noze a na tu kameru to nejde moc vidět. Petr dostal gól, ne, to se mi jenom zdálo. Pěkně si mě ale oklamal ty cvrklé cvrčku. Tak, je tu Víteček. Tyjo, to byla pecka. Jako mý babičky svislí pisky. Fakt krása. Honza kolem 15, Tomáš pod 10. Vítek nad 18. Tomáš. A co Bin Laden? Faul. A co Irán? To tam vůbec nevím. A myslím, že to je konec. Vidím tam nějaký neschody. Abych to vyřešil šoustačkou. Vítek. Heslo fundamentalisti taky nezmíní. To byla leprojev, Vašku. Chce to nějakou bitku, ten zápas je moc nevýrazný. A vás má teda Blaškova? Jenom to nasimulujte. Jestli si to něco pamatuješ, tak si jich můžete. Pamatuju si z obrázky, než já jsem jí taky poradil. Taky
byl právě Židů, víš to? Tyjo, to byla rána. A první syn jeho. A odkud přišli? Já bych jim kladl takovýhle otázky všechny budou příští hodinu. Schválně. To jsou dobré otázky. Co se zeptám? To jsou ale... Už mě to nějak nebaví, Jako vyplývají z toho, co my jsme tam viděli, ale pro ně to nemůžou mít žádný... protože tady ten zápas je totálně na hovno. Hrajou to samý sračky. Jedinej Vítek nad 18. Jinak Krištof kolem 1 až 2 cm se moc jako neprojevuje. Honza nad 15. Míček je tady u mě, vypadá jak moje kulička. Ještě jednu přidat tady z toho péro. Fakt krása. Tebe jste trapný, hrajte, ne? Dostanete jiný přezdívky. OK, jak chcete. Honza Šišatec, hlavatej. Péťa, smradlavá noha. Tomáš, chlupatý podpaždí a Krištof Šišatá hlava. Opět tu Honza bílá bota. Šup. A je tu Vítek stojící péro. Ne, Vítek se steká, žádnou krásná nahrávka. Petr Smradlavá noha to nechytil. Vítek stojící péro a Honza... to byla ale rána. Krištof Šišatá hlava. Se prostě nedá tady ten zápas. Sekání. Vítek do Petra. Já budu asi komentátor. Už to vypnu, už mě to nebaví.